Zhruba rok jsem se potýkal se zajímavou závorou svého zdroje, kdy mi střílely ven skleněné pojistky, jsou to klasické T5x20. Nakonec jsem si sehnal polisviče, dal jsem je tam. No a prostě problém přetrvával. No a jednou ze zdroje vylítla taková bomba, zrovna jsem stál, tak jsem vlítl dozadu, no a zdemoloval jsem narozeninový dort. Ten byl totálně na sračku. Po rozborce jsem zjistil, že mi zhořel diodový můstek, přitom je to 40-amperová potvora, což mě velice zaujalo. No a nezbývalo nic jiného, než změnit transformátor. Měl jsem podezření na poruchu trafa. V zásobách jsem vyhrabal klasický toroid na halogenky, je to na 12 V, TS60, což samozřejmě znamená, že těch 5 amperů to dá. Tady sledujete opravu pily, je to v podstatě akunáverceik na 20 V. Originální regulátor zhořel, tak jsem si postavil vlastní, lepší. No a během té stavby prostě pětkrát nebo šestkrát měním trubičkové pojistky. Ačkoliv vlastně ten náběh toho odběru je pozvolný. Původní toroid jsem rozebral a znovu jsem ho převinul. Jako pomůcku pro vinutí používám klasické malé Nidax lišty, nakonec to vidíte z obrázku. Na převinutí toroidu není nic složitýho. Čtvrtý den je hotový primár. Jak si můžete všimnout, tak na impregnaci používám klasickou syntetickou barvu, žádný speciální elektrolak. Co se týče takzvané impregnace vynutí proti vlhkosti, tak se nejedná o žádnou impregnaci proti vlhkosti. V podstatě jde o toto vynutí zafixovat, aby se nehýbalo. Číňané vyrábí toroidní transformátory, kde je holý drát. Působí tam obrovské síly při zapnutí nebo při provozu. To vynutí se 50krát za vteřinu chvěje a zvolna se vlastně otírá, tak dochází k mezizávitovým zkratům nebo k průrazům. Proto se vždycky motory nebo transformátory zalívají. Důvodem je to vynutí znehybnit. Teďka jdu navíjet sekundár. Po navinutí ho strčím do barvy, všechno to krásně nasaje i s tou izolačkou, nechám to přes noc okapat, no a strčím to do trouby, zvolna to vypeču na těch 80 nebo 100 stupňů a znova do barvičky a znova do trouby, no a to tak dlouho, až to prostě tam bude pevná krusta. Následovala čtyřhodinová zkouška pod zatížením 3 ampéry. Transformátor je opraven a zítra jej můžeme namontovat. A tímto se taky s vámi loučím a přeji hezký den.